Protože jeden pozměňovací návrh pana Sikory, který navrhuje, aby tedy zastupitelstvo městské části Praha 11, tady tedy opět navrhuje, předpokládám, odvolává pana Krauturma. Jako jestli zastupitelstvo městské části Praha 11 navrhuje odvolání, to... Odvolává, souhlasíte. Odvolává pana Krauturma z pozice předsedy kontrolního výboru z důvodu nevěrohodnosti a podjatosti. Dobře, budeme hlasovat o tomto návrhu usnesení. Pro 11, proti 25, zdrželi se 3, nehlasovalo 5. Tento návrh nebyl schválen. Nyní můžete, pane předsedající, dát hlasovat o návrhu usnesení v předloženém znění. Dobře, takže budeme hlasovat o usnesení v předloženém znění. Pro 38, 2 se zdrželi, 4 nehlasovali. Usnesení bylo schváleno, děkuji.